Ahoj, jsme ve finále. Jsme ve finále prvního a snad posledního Star Wars dne online. Jsme rádi, že jste s námi slavili, doufáme, že jste si to užili. My jsme si určitě užili, co šlo. A určitě některé věci, pokud jste nestihli, tak se postupem času objeví na YouTube kanále CSVU, Czech Star Wars Universe. Takže pokud jste něco nestihli, museli jste s odpadkovým košem nebo něco takového, tak to můžete dohnat. Přesně tak. Jsme rádi, že nás poctili svou návštěvou naši milí zahraniční hosté. Jsme rádi, že vy jste si udělali čas a trávili jste ho s námi. Jsme rádi, že se nám podařilo byť s určitou mírou nervozity realizovat první online soutěž. Úspěšně bych řekl. Úspěšně dokonce možná. A teď jsou lidi ještě zvědají na to, co ještě od nás dostanou. Je to tak. Od nás ani tak ne, my jsme jenom prostředníci v tuto chvíli, ale naším prostřednictvím získáte zajímavé ceny, zajímavé věci od Albatrosu a od Lega. Od Lega. Takže a kdo vlastně v naší soutěži ukáže, jak tráví Star Wars den, jsme náhodně vylosovali 8 šťastlivců. Je to tak? Celkem 8, jak jsme slibovali. Naše kolegyně Andrea vylosovala 8 lidí, kteří se podělili o fotografii, jak tráví Star Wars den. Mrkněte se na ně. Tak, tohle je těch 8 šťastlivců. Jejich jména jsou Matěj Žák, Martin Augustín, Bartoloměj Chalupníček, Šimon Meixler, Zlata Krpcová, Fabian Rada, Jana Mikešová a Ondřej Hořínek. Všechny vás poprosíme, napište nám na Facebook Czech Star Wars Universe, teda na Facebook Rebel Legion Line Base, napište nám do PMK vaši adresu, probereme s váma, kam máme vlastně a jak a případně i jakou výhru zaslat, aby se vám doma něco náhodou nedablovalo. Jasně. Ta adresa je zásadní, protože my ji přidáme potom našim partnerům, kteří už se sami postarají o distribuci těch dárků, které pro vás připravili. Přesně tak. Bohužel teda, co jsme koukali, tak se nikdo neúčastnil soutěže o knihu Mandaloriana dítě. Takže to je škoda, takže hold, my ty knížky použijeme při nějakých dalších příležitostech. To ovšem se soutěžemi nekončíme. Je to tak, mám pro vás ještě jednu prémiovou soutěž, a to o tenhle ten krásný kousek. Dneska jste vlastně mohli vidět recenzi, kterou dělal tady David. Já vzhledem k tomu, že jsem si tu stavbu vyzkoušel, tak ji vřele doporučuji a já, to, že to vypadá krásně, vidíte i vy. A říkají si, jak to můžou vyhrát ti lidi teď, co se jim to počítače. Ano, jak to můžete vyhrát? No dneska ne. Dneska ne, přátelé, ale jste první. Když si počkáte na Star Wars den, tedy na 4. květen, tak budete mít šanci. Vy jste první, kdo teďka vlastně slyší o tom, že 3. května vlastně ve večerních hodinách od 20.00 spustíme informace o Star Wars soutěži právě na Star Wars den, která potrvá 24 hodin, bude výtvarná, kreativní. Možná bude teda trochu víc než 24 hodin, když si teď říkal, že to spustíme ve 20. Já si myslím, že to spustíme až do půlnoci. Já si myslím, že dáme informace, ale soutěž poběží od půlnoci. Dobře, tak to ještě asi upřesníme. Každopádně budete mít ten Star Wars den, těch 24 hodin 4. května, na to, abyste určitým kreativním způsobem něco vytvořili. To vám řekneme až posléze. A ten nejlepší z vás, kterého vybereme my u nás v Czech Star Wars Universe a s lidmi z Lion Base, tak ten potom v poště objeví tuhletu nádheru. Takže bude to určitě stát za to a budeme hodnotit kreativitu. My samozřejmě, že s odměnama nejsme u konce, protože tady máme ještě jednu
jednu drobnou soutěž, kterou vlastně pořádala 501. legie, takže nám dejte minutku, připojíme a vylosujeme ještě jednoho výherce, který dneska něco vyhraje. Tak jo, jsme zpátky v živém vstupu. Ahoj, Barte, slyšíme se? Ahoj, slyšíme se. Perfektní. A my teď aktuálně vlastně vyhlásíme soutěž 501. legie Czech Garrisonu, spojenou vlastně se Star Wars dnem, vlastně z dneška z 1.5.2021. Můžeš možná těm divákům připomenout, o co vlastně soutěžíme, co byl vlastně ten hlavní point? Tak ahoj, já zdravím všichni za 501. legii. My jsme měli od někdy přibližně půlky dubna na našich facebookových stránkách soutěž o model AT-AT. Jedná se o tento model. Tento model je 3D tištěný, je polohovatelný, můžete si ho dát do polohy buď stojící, nebo do polohy z epizody 5, kdy AT-AT leží. A do této soutěže se nám přihlásilo přibližně 35 lidí a mám tady připravené osudní stylově z Mandaloriana a jestli můžeme, tak můžeme klidně losovat. Jsme ready. Dobrá. Takže máme tady osudní. A tam něco najdu. Tak. A výherce našeho AT-AT je Ondřej Dus. Takže gratulujeme. Gratuluju Ondřeju Dusovi. Spojíme se s ním skrze Facebook. Ať očeká vás zprávu z našeho Czech Garrison Facebooku. A já děkuju za super Star Wars den a mějte se krásně. Perfektní, moc děkujeme, Barte. Ještě jednou děkujeme Czech Garrisonu 501. legii. Pokud vás zajímají Star Wars kostýmy Imperiálu, sledujte Facebook 501. legie. Sledujte Instagram 501. legie, pokud máte zájem dělat kostýmy záporáku, můžete kontaktovat jak vlastně na webových stránkách, které jsou 501.cz, jestli se nepletu. Přesně tak. A nebo také vlastně na těch sociálních sítích. Pánové a dámy vám všem suchotí samozřejmě pomůžou. Velmi suchotí. Ještě jednou velké díky a přejeme pěkný večer. Ahoj. Díky. Ahoj. Tak, my jsme zpět. My jsme zpátky. Ještě bychom teda chtěli napravit malé fopa, kterého jsme se dopustili, protože jsme opravdu z neznámých důvodů na některých strojích se nám nezobrazovaly ty vyřešené úkoly, které nám ovšem několik lidí opravdu poslalo. Takže se omlouváme, nemusíte se bát, kontaktujeme vás a opravdu o své ceny nepřijete. Takže gratulujeme Ireně Žežulkové a vlastně řešení její a malé dcery Bely. A Honzovi Šmahlíkovi. Honza Šamalík dneska vytěžil opravdu, co šlo. A jelikož i když je mimo věkovou kategorii, je jedním vlastně z těch účastníků, kteří se zapojili, tak Honzo, tobě tu knihu taky necháme poslat. A v neposlední řadě Janě Voříškové, takže Šimone, i ty dostaneš extra knížku Mandalorian a dítě. Takže vám moc děkujeme a ještě jednou se omlouváme za menší nedorozumění, které tady nastalo. A co říct závěrem? Jak říkal, velké díky našim hostům, vám všem, kteří jste sledovali, ale já bych chtěl opravdu ještě jednou poděkovat našim úžasným partnerům, kteří se zapojili do českého Star Wars dne, jmena společnosti Albatros Media,
a společnosti LEGO Česká republika za jejich ceny, za jejich podporu. Děkujeme moc. Bez vás by to nebylo ono. Přesně tak. A zároveň bych chtěl poděkovat členům Rebel Legion Line Base, 501. legie, Czech Star Wars Universe, který dřeli dnem i noci, aby vám mohli tento úžasný program přivést. A možná ještě zmíním, možná ještě by stálo za zmínku to, že pokud jste dneska nevyhráli, neúčastnili jste se, vám to trošku líto, pořád máte šanci si zakoupit výborné knížky na Albatros Media e-shopu s tímto unikátním kódem May421, je to slevový kupon pro e-shop na albatrosmedia.cz. Dostanete při nákupu nad 395 Kč 25% slevu a dopravu zdarma, což je něco naprosto skvělého. Takže tímto bonmotem, tímto posledním teasingem bychom se s váma chtěli rozloučit. Doufáme, že až se příště uvidíme, bude to za lepších okolností. Doufáme, že se uvidíme tváří v tvář. Tváří v tvář. Pouze prostřednictvím kamery a webu. Mějte se hezky. Užijte si zbytek Star Wars dne, užijte si opravdový Star Wars den, který připadá na úterý, a mějte se moc hezky. Ahoj. Mějte se, pěkný večer a ahoj.